Úplně klasický příklad. Klient je v kryptu od roku 2017, dělá všechno možné, co v kryptu dělat lze, nikdy si nic neevidoval, protočil v kryptu desítky milionů korun, trochu na tom zbohatl a nyní přichází a říká: hm, Už je to vlastně tolik peněz, že já to musím začít řešit, už se mi nespí úplně komfortně, už bych potřeboval trošku tu svoji historii vyčistit a všechno srovnat. Pokud se v tom aspoň trošku poznáváte, tak tohle video bude přesně pro vás. Dneska se pobavíme o tom, jak si víc daňovou hygienu v kryptoměnách a jaké kroky činit či nečinit, abyste se co nejméně dostávali do problémů, že máte bordel ve všem a nejste schopni nic urovnat a zároveň, abyste se maximálně pojistili proč možným budoucím rizikům a abyste si zkrátka všechno vedli tak, jak se víc má. Jmenuji jméno je Kryuran, vedu poradenskou skupinu SMPL, mezi ní mimochodem smpl Text minulý simpletext, než jsme se přejmenovali, kde se právě věnujeme tomu, že děláme daňová přiznání na kryptu, zdaňujeme krypto ve velkých objemech už přes pět let. To znamená, že máme velmi dobré zkušenosti a to, co dneska budu říkat, jsou praktické rady, jak nezabřednout do svých kryptotransakcí a jak se maximálně dobře pojistit a vyznat se v tom, co děláte. Zase trošku delší začátek, jdeme na to. První tip, úplně na snadě, je trekovat, trekovat, trekovat. Buď Excel, nebo už rovnou nějaký software, coin tracking například, který vám umí stahovat data z různých burs a z různých chainů. To, co je zásadní, je mít evidenci, nebo alespoň tušit, co jsem dělal. Nemusíte každý trade, protože všechno je někde uložený, nemusíte každý trade evidovat, protože v některých případech je to na zbláznění ale mějte aspoň to velké ponětí o tom, co jste kde dělali. Protože za půl roku už nebudete vědět vůbec nic. Ten, komu to případně svěříte, ten nebude už vědět vůbec vůbec nic. A čím pečlivější evidenci si povedete, tím méně overheadu budete mít v budoucnu. Další tip je labelovat, značit a nesměšovat jednotlivé kapsičky. Pokud v kryptu začnete něco Většího dělat, tak budete mít různý druhy krypta. Jedno jste získali tady, jedno jste získali tak, jedno jste dostali tady, jedno jste nějakým způsobem získali jinde. Ně, něco jste koupili, něco bylo kej, s KYC, něco bylo bez KYC. No a v tuhle chvíli vy potřebujete nějakým způsobem labelovat to krypto, poznačit si, která adresa je která a nesněšovat to. Typická situace je, že nevím, potřebuju tady něco poslat a chybí mi tam, tak z non-kits si pošlu na kits adresu, abych mohl zaplatit poplatek nebo něco takového. Tohle je zbytečný, je skutečně dobrý si dát pravidlo, striktní, nesněšuju krypto, mám všechno olejblovaný, tohle je prostě krypto, který jsem koupil tady, pak jsem s ním udělal to, to, to a to. Vědět ten chain, ten tu jednotlivou souslednost, kde se to vaše krypto všude ohřálo, tady jsem ho koupil prostě na Uniswapu za tyhle peníze, prošlo přes Binance, neprošlo přes Binance. Tohle je informace ne tak podstatná, co do daní, ale co do vaší vlastní nějaký privacy i do daní a do vaší nějakého přehledu o tom, jakou historii to vaše jednotlivý krypto má. Jedním z videí, co dneska točíme, je bude video o Tornado keši, kde uvidíte, že to není úplně nějaká paranoja a že směšovat krypto, který historicky třeba bylo v Tornado keši s někým, který nebylo, tak je vlastně docela rizikový a je dobrý si tohle pohlídat. Trezor nebo Metamaska nabízejí labelování, pojmenovávání účtů. Tenhle je prostě anonymní, můžete si pojmenovat trezory. Prostě labelujte si to, ať víte, co je, co je KYC, co není KYC. A který jednotlivý adresy měly jakou historii. Dalším úplně skvělým typem, jak daňovým, tak finančním, je minimalizujte transakce. Pokud něco udělat nemusíte, tak to nedělejte. První důvod je, že typicky pokud cokoliv děláte na kryptu, tak něco směňujete, tak v tu chvíli vyvoláváte nějakou daňovou událost, nějakou zdanitelnou a pokud jste v kryptu dost dlouho a prostě jste, jste v plusu, tak, tak byste měli z toho odvádět nějakou daň. To je první nevýhoda toho, pokud budete vysoce aktivní na kryptu. A druhá nevýhoda je to, že typicky čím míň toho děláte, tím míň toho zkazíte. Vlastně ti takový nejúspěšnější klienti, co máme, tak rozmýšlejí každou transakci a dělají jenom ty velké pohyby. Zároveň, co si můžete udělat, je OK, tohle je nějaký množství krypta, který mám na test. Chcete si něco otestovat, tak to dělejte s nějakou konkrétní kapsičkou a nemíchejte do toho zbytek, protože jinak se už v tom nikdo nikdy nevyzná. Mějte svoje standardní krypto, to mám na nějaký velký pohyby, na nějaký velký rozhodnutí, pokud neděláte nějaký vyloženě taškařice na, na DeFi a podobný, tak tohle krypto mám na tohle. A pokud si chci něco testovat, testujte to s nějakým odděleným množstvím, ať si to nepropojujete a ať vlastně neděláte to, že s celým objemem nebo s celou konkrétní adresou děláte všechno možné a v tu chvíli jste všude možně propojení a velmi těžko se to dohledává a vlastně Rizika, který v budoucnu vzniknou, který ani neznáme, tak tímhle tím otevíráte. Ještě jednou je potřeba zdůraznit, že směna je daňová událost v Čechách. To znamená, pokud směníte krypto za krypto a máte na tom profit, to znamená, že vaše pořizovací cena je nižší než ta cena toho krypta, které získávám v tu chvíli, tak máte zaplatit daně. Tudíž další argument na to, mějte potaz, berte v potaz že trigrujete daně a berte to do vašeho nějakého výpočtu a kalkulujte s tím, že směna krypto způsobuje daňovou událost. Další důležitá věc z hlediska hygiene je KYC versus non-KYC krypto. KYC je tam, kde jste fotili občanku, kde jste se stotožnili, non-KYC je tam, kde o vás neví, že vy jste kupoval tohleto konkrétní krypto na tuhle konkrétní adresu. Proč je to důležitý? Z hlediska daní je to důležitý proto, že pokud chcete uplatnit někdy daňový náklad, tak v tu chvíli typicky potřebujete KYC krypto. Není to tak vždycky, ale vlastně, abyste uplatnili náklady na pořízení toho krypta, tak vy musíte někde doložit, že jste je někde pořídili, že jste to byli vy. No a z toho, jak aktuálně to funguje, tak většinou to jsou právě KYC nějaký struktury. Můžete dokládat i nějakýma účtenkama z Bitcoin matu, je to normálně validní nějaký důkazní prostředek v tom řízení. Nicméně obvykle platí, že u KYC jste to schopni mnohem lépe doložit. Nedej bože, když někde vexlujete, tak v tu chvíli nedostanete vůbec žádný potvrzení, což je úplně v pohodě, jenom je dobrý mít na paměti, že v tu chvíli já si u tohohle konkrétního krypta velmi těžko určím pořizovačku. A zase o důvod víc nesměšovat to se zbylým kryptem, kde prostě mám KYC, vím, kde jsem ho pořídil, mám přesně ten chain jasný a je to takový to institucionální, takový to etatistický krypto, který, jde o mě všechno ví, tak tohle nesměšujte s tím vaším non KYC. Další důležitá věc je rozlišovat mezi burzou a DeFi. Obecně platný pravidlo, co se děje na KYC burze, tam, kde jste fotili občanku, to je jako kdyby to finančák měl. Minimálně ne teď. Finančák teďka je schopný dokonce prostě vzít prvních 10 burz, zeptat se jich, co, co, jste na nich dělal, i když neví, že jste tam měl účet. Prostě to zkusí jenom. A, a zároveň, až přijmou směrnici DAC 8, tak vlastně burzy budou muset sami reportovat. Takže tohle aktuálně je dobré si implementovat do nějaký své strategie, že co se děje na KYC burze, to se musí vždycky reportovat. Všechno se musí vždycky reportovat, ale tohle se musí ještě o trošku víc. DeFi je do toho je vidět trošku míň, nemá to nějaký provozovatele, který by posílal reporty a podobné věci, takže je to trošku uzavřenější systém. Nicméně minimálně KYC berte jako bankovní účet. Bankovní účet je úplně nejvíc, co vám tam přistane, to, to, prostě, to prostě, vám tam přistane, musíte, musíte s tím počítat. KYC burza je na tom velmi podobně. Dál, co je potřeba říct, je, jak vlastně řešit alternativně zdanění, pokud se vám nechce všechno trekovat a všechno si zapisovat. Jsou na to softwary, asi ten největší, co používáme minimálně my, tak je coin tracking, je to už vlastně docela složitý nástroj, není sranda se v tom zorientovat a hlavně všechny softvery, co jsme vyzkoušeli, tak neumí všechno a jsou problematický, dělají bugy, dělají nesmysly. Musíte se v tom buď zorientovat, musíte si v tom proklikat ty vaše hodiny a někdy to dělá chyby, kterých si nejste prostě vědomi, pokud jste je nezjistili u někoho dalšího, pokud jste prostě u toho neseděli stovky hodin jo, nebo tisíce hodin. Takže obecně... Pokud nechcete si to všechno evidovat, prostě zapisovat real time, tak můžete používat softwary, umí si přes API z burs natahat, umí si z jednotlivých adres natahat data, nicméně je to prostě s nějakou 90 až 95 přesností a typicky je to potřebuje nějaký final touch člověka, který to dočistí, který to projde. Samozřejmě, co platí, pokud to nechcete dělat sami nebo jde už o hodně peněz a nevěříte si v tom, tak prostě koupit si poradce, koupit si něčí čas. Rovnou řeknu, no, vlastně na trhu neznám nikoho moc jiného, kdo by to uměl dobře, protože ono to má hrozně těžký vstup a typicky tohle není daňové poradenství, to už je prostě daňový poradenství plus práce s tím softwarem. Je to super složitý fakt jako proškolit na toho člověka, tak vlastně z trhu si ho nevezmete, musíte si ho vychovat, takže v tomhle je to, je, je to těžký a je dobrý s tím počítat dopředu, že OK, jak to budu řešit, jak moc v tom chci pankovat, tohle je další věc, co se můžete rozhodnout, protože typicky je dobrý to řešit, když to máte hodně. Pokud v tom točíte 50 tisíc korun, tak si můžete olíznout prst a vlastně to riziko, co nějak zmaterializujete nebo to riziko, který vytvoříte, tak je tak malý, že vlastně jakýkoliv jiný řešení, kde si kupujete něčí práci, by se vám nevyplatilo. Pokud tam točíte vlastně malé objemy, tak typicky buď si to odhrnete, nebo si to spočítáte sami, nebo použijete nějaký software, ten coin tracking je dobrý, coinly je ještě docela ucházející, tak použijete nějaký takovýhle software a v tu chvíli máte plus minus dobře tu částku, zároveň to trošku skorigujete o to, co vy víte, že jste skutečně realizoval. No a to riziko roste lineárně s nějakými jednotlivými skoky a vlastně Čím víc to máte, tím detailněji to následně musíte řešit. Další typ, co doporučuju mít v rámci svý nějaký strategie a rozhodovacího stromu, je Preferovat varianty, které nejsou vidět. Ono to zní trochu banálně, nicméně někdy se něco dá udělat na centralizované burze, ně něco se dá udělat na decentralizované. Pokud to riziko, vlastně nevím, bagu nebo třetí strany považujete za rovnoměrný, dělejte to tam, kde to není moc vidět. Tohle je pravidlo pro fungování v kryptu. Zároveň, pokud chcete fungovat ve Fiat světě, to znamená, Chcete tyhle konkrétní prostředky? Víte, že je budete transformovat do Fiatu, budete vystupovat z krypta, tak zase je lepší používat uh, ty centralizované věci, kde prostě získáte nějaký report, je to jednodušší na případné pochopení, protože ten systém umí pracovat se systémovými nástroji. Umí pracovat s tím, že mu někdo dá report, že mu někdo dá vysvětlení, že mu někdo odpoví v rámci mezinárodního dožádání. Takže pokud víte, že budete směřovat do Fiatu, tak uh, v podstatě chcete, co. Nejvíc být vidět, pokud to chcete udělat všechno jako prostě legálně. A v tu chvíli chcete mít dost dokladů pro případný AML, že se vás banka zeptá na původ prostředků, chcete mi dost dokladů na pořizovací ceny a tohle všechno typicky se koncentruje v nějakých centralizovaných řešeních. Pokud chcete fungovat v kryptu, víte, že tam budete fungovat nějakou dobu, tak zase v tu chvíli je lepší ne ne neprudit ne, ne netrigrovat ten radar, být trošku, troš, trošku, pod radarem, nebýt tak vidět. Tohle je nějaký rozhodovací strom, který z toho největšího bigger picture bude zhruba platit pro většinu z vás. Samozřejmě ne, pro všechny ty strategie jsou různé a to krypto prostě jako roste tak strašně rychle, že věci, které teďka říkám, tak vznikají nový a vlastně o nich ani nevím. Nicméně tohle jsou nějaký obecní teze, které budou platit pro většinu z vás. Přispůjte si je sobě. Není to nějaká Ultimátní pravda. Zároveň je to jsou to věci, který, kde hned změním názor, pokud se setkám s nějakou novinkou nebo s něčím, co funguje, nebo s něčím, co je nějaký nový riziko, který jsme doteď neviděli. Takže přemýšlejte vlastní hlavou, to vás nikdo neučí. Ahoj. No a ještě jedna věc. Ultimátní hygiena je bydlet tam, kde hygienu dodržovat nemusíte. Takový malý tip. Díky.